To je brzda. To máme problém, už to je jenom rozdělat, jo? A tady to je taky jako brzda na brzda. Ale jak jste to udělali? Co si děláte srandu? Nevěděla jsem, že to bude tak složité. Ale mě převálcujete. Ale můžu to trošku rozjet. Jo, zkus si pustit. Pustit? Počkej, holky, bacha na auta. Co, schody jsou tam? A tam je i rampa, ne? Jo, mě taky. Musíte věřit svému asistentovi. Ale nikdo mi mu nevěří, ani ten asistent. Oni přidej, tak není sluníčko. Je, jdu, jedu. Že teď už ani nechybí, veď? Ne. Už nemusíš do posilovny. A uvízli jsme. Simone, pojď to a pomoci. Ne, dobře. Zkuste si najet dál. Trochu to nadzvedni, no. Díky. Tak jdem. Jo? Dobrý. To je bezva. Koho že se máme zeptat? Tý paní někdy tady doma. Tady asi u toho. Co si vyslíme frontu? To někudy objíždí, neví kudy. Takže to jdem někudy obět. Takže jako přes tohle. Musíme přes most. Máme, když tam se ptat někde. Já si myslím, že tam je združ ten to, že jo, jo. Jenom do metra a někdy to jako združ. Trošku sek. Hele, my jsme nastoupili a tam dva mladí kluci, víš co, a koukli na Áďu a ty vole, to je mozec. Fakt, jo. Já jsem teďka vystupovala, tam stala nějaká paní, kdybych jí neřekla s dovolením, tak ani neuhne. Nás teďkom předběhl ještě s tou kytkou, že? Jo, no. Teďka jak jsem vystupovala prostě, ale jako jenom stála za mnou. Hlavně, že víc lidí je jako ochotné. Jak to vypadá z pohledu vozíčka, že? Má neschopnou asistentku, která ne, tady takhle ne, ale na těch... Ty dlažde žerní kostky jsou hovor. Kde už jsme? Tady nebudeme obskakovat, že? Počkej, když já nemůžu. Trošku dopravní div. Kola. Tak to se musím vyfotit.
přesouvám, teda nemůžu najít. Zeptejte se jí pak, mě by to zajímalo. Asi širší, to asi širší. Když máš supermarket, máš přesnačení než na nádraží, nebo na trafice. To mají skoro všude. Zajímalo to je ještě jedno. Počkej, tak teď je. Já tam mám kamaráda. Teď je 11.20 a 17.00 jede v 11.50 a 18.00 jede až 12.30. Jo, takže půjdeme asi pěšky. Takže jaký to je pocit, Tinko? Víme, teďka budeme se mít. Zvláštní. Jak je možná, co bych před námi? Já jsem si myslela, že to bude horší, jo, že se jako budu cítit. Tak jakože nic s tím takže to bylo jako v pohodě. Akorát ta paní na těch informacích na tom Vyšehradě byla dost taková odměřená a prtvěděla. No, ale myslím si, že jako v Praze to ještě v pohodě, ale pak třeba v jiných městech, tak to jako na to všichni prostě kouká jako nějakého. A malá holčička teda koukala dost divně, když jsme šli, viď? Mami, a co ty lidi kolem? No, jako mě nepřijde, že bylo, že nějako koukaj. Čuměj. Ne, jo. Oni dělají, ale, že nekoukají, ale koukají. Ale právě, že oni spíš dělají, že ne, oni nekoukají. Já si myslím, že oni se snaží spíš jako vyhýbat pohledem. No to se snaží, ale stejně koukají. Snaží se nekoukat, ale to vidíš, jak kouká, když dělá, že nekouká. A kdo kouká? Tam třeba hned na tom vyšší hledě. Třeba tady ta paní koukala, tam fakt kouká. Jo, kouká, no. Kouká hodně. A taky no, normálně na tebe kouká, jako když jdeš, ne? Přece občas někdo. No to jo, tam je zvlášť.